příběh sedmi statečných mužů. Vyrazil tam sedmkrát a pokaždé přivedl zraněného muže během dělostřelecké palby a střelby kulometů. Kteří za své skutky získali nejvyšší britské vojenské ocenění. Kolik se těch medailí udělilo? Je jich pár a jediné, co mohu říct, je, že jsem pyšný na to, že jsme příbuzní. All I can say is I'm proud to be related. Hrdinové od Somy. Ve středu ve 20 hodin na CS History.